Jo. No jasně no, ale jakoby s tím... Proč si budu klikáš, ty vole? Ne! Blbec si furt kleká. Ještě se posílám trochu na stranu, dobře? Stůj, ty vole! Ne! Stůj! Do prdele! To snad ne. Tak, my začínáme. Dobře, okay. Tady před ní skáču, ty vole, já dělám dřepy. A? Jak se ti líbily moje dřepy? Ha, dobrý. Ha.